co pro vás může udělat kraniosakrální yoga, kraniosakrální terapie, o čem to vlastně všechno je? Možná postačí moje zkušenost. Možná byste si zkušenost měli udělat vy sami. Hodně často čteme mnoho recenzí, mě jich hodně přichází přes mail a možná vám nějakou recenzi teď přečtu. Bude krátká, ale výstižná. Před několika měsíci jsem si koupila vaši knihu a tak jsem se dostala ke kraniosakrální terapii. Začala jsem podle knihy cvičit a je to naprosto úžasné, proto bych se ráda přihlásila na kurz. Takže takovéhle maily mě chodí. Tenhle mail byl od jedné také Lucie. No a myslím si, že je na čase, aby stejně jako je to ve Francii, jako je to v Rakousku, jako je to v Německu, i do toho našeho českého prostoru, řekněme, bylo to povědomí o té kraniosakrální terapii, o té kraniosakrální józe vlastně přineseno, protože může posloužit hodně lidem ke zlepšení jejich života. Kraniosakrální terapie jako taková reguluje mnoho věcí v těle a takovou tou úplně nejzákladnější věcí je fasciální systém, který se dneska ukazuje jako takový druhý nervový systém, velmi úzce s tím nervovým systémem hlavním spojený. Když jste stažení, když jste ve stresu, tak tělo nemůže optimálně fungovat. A je to proto, že v té chvíli je ta úplně nejzákladnější potřeba našeho těla a to výměna od buňky k buňce, výměna z plodin buněčného metabolismu za potravu pro buňku velmi špatně nastavená. Když jste stažení, nic neproudí. I krevní řečiště je stažené. Takovým nejdůležitějším vazorelaxantem se dneska ukazuje dech. Yoga má dech ve svém prazákladu, učí správný dechový rámec, který je složen ze 4 složek, takže není to jenom o nádechu a výdechu, ale naopak se ukazuje, že ty úplně nejdůležitější věci se dějí právě v zádrži dechu, tedy v takové chvilce, kdy nedýcháme. Kdy má tělo možnost si vlastně nechat vysednout doslova kyslík z krevního řečiště a nechat do něj nasednout právě ten oxid dusný, který je vlastně produktem metabolismu, takové detoxikace buněk. A on je silným vazorelaxantem, takže přináší do toho krevního řečiště právě díky tomu i uvolnění. Takže vidíte, že skutečně stres nás zabíjí, stažení, napětí, to, že bojujeme se světem, že se nám zmenšuje šišinka mozková, že řekněme, naše srdce bije na poplach, když to řeknu takhle, co mě teď mysl nabídla. Ona mě občas baví a já se s ní bavím, tak se bavte se mnou s tou mojí myslí, že tedy srdce občas bije na poplach. A zase je to moje zkušenost právě z té kraniosakrální praxe, z té osteopatické praxe, což je tedy pohyb kostí. To je takový druhý level toho, když uvolníte právě ten fasciální systém, tak ono se najednou všechno začne pohybovat a začne to žít tím svým zdravým, volným, svobodným životem, což jsou vlastně i vaše kosti. Každá kost má svoji motilitu a mobilitu, proto je fasciální uvolnění úplně důležitým prvkem zdraví. Další věc, kterou pro vás tyhle věci mohou udělat, je, že zapříčiní, abyste lépe spali. Další věc, která je úplně na snadě, je právě
vlastně nastavení zdravého rytmu mozkomíšního moku. A co dělá tedy ten rytmus? Když je tělo uvolněné, tak ten mozkomíšní mok může mít velmi dobrou odezvu do těla, může velmi dobře proudit a protože je rozkmitáván bránicí, tedy velmi dobrým dechem, a dobrým srdečním rytmem, protože jeho cesta toho mozkomíšního moku vede podél hlavních tepen a žil toho cévního zásobení v mozku, tak vlastně, když je srdce volné a může velmi dobře, řekněme, mít velmi dobrou odezvu, může velmi dobře posouvat rytmus toho mozkomíšního moku k nějakým 12 rytmům do minuty, tak je to velmi dobré a zdravé a vitální a plné energie života pro vaše tělo. Zatímco když ty rytmy ustaženého člověka, depresivního člověka jsou zhruba 5, řekněme, rytmů do minuty, tedy 5krát přijde do mozku nová vlna, pro homeostázy právě, řekněme, toho prostředí v mozku, přinese tam nové látky, tak u člověka v komatu jsou to 4 rytmy zhruba do minuty. Takže nám něco to říká, že když jste ve stresu, stažení, ještě depresivní, tak vlastně jste velmi blízko, řekněme, kolapsu, nebo jste velmi blízko prostě přežívání, to není život. Jo? Život je rytmus, je to vlastně život sám, je to rytmicita toho, že do toho mozku proudí látky, řekněme tak, jak by bylo potřeba. My známe i druhou možnost, kdy ten rytmus je u ADHD dětí velmi posunut za hranici 12 rytmů. Oni se dostávají, ty děti, až někam k 18, 19 rytmům do minuty, tedy zdvihům, tedy omytí, vlastně produkci, velké produkci toho mozkomíšního moku. A oni platí za to jednu velkou daň. A to je nesoustředěnost, protože ten mozkomíšní mok, ta rytmicita kolem těch 12 rytmů do té minuty dělá to, že jsme schopni velmi dobré koncentrace. U ADHD dětí k tomu nedochází, tam ty látky se mění velmi rychle a zase nám to něco říká o tom, že když si takové dítě vezme klidový bod pod hlavu a jeho rytmy se sklidní, aspoň na krátký okamžik, tak my můžeme učit tu nervovou soustavu tomu sklidnění, což je vlastně velmi důležité i pro tyhle děti. Když se mozkomíšní mok na chvíli zastaví, což se děje zhruba 4krát za den u zdravého člověka, že jako se přichytnete u toho, že koukáte do blba, tak vlastně se zjistilo, že buddhisté tomu říkají, že to je trétaka. Vlastně my tomu říkáme, že koukáme do blba, ale neurologové v tom vidí velmi dobrý stav, kdy vás neohrožuje vnější svět a vy jste schopní na chvíli vypnout a ten mozek ohmatává sám sebe, ohmatává svoje nastavení, ohmatává krevní cukr, tlak, prostě všechny takové ty homeostatické mechanismy těla, které neřídíme sami, takže třeba i nastavení hormonální činnosti v těch žlázách s vnitřní sekrecí. Jo, to všechno se vlastně děje díky tomu zastavení, pokud člověk s tím světem prostě nebojuje. A kraniosakrální terapie ve všech bodech, ať je to protokolární kraniosakrální terapie, ať je to osteopatická praxe, pracuje právě do hloubky s fasciální sítí, tedy s uvolněním těla a s tím, aby tělo se vrátilo ke svým, řekněme, do něj vtisknutým zdravým rytmům. Čili my nemáme tělo z nějakého blbečka, ale naopak je to někdo, kdo je velmi moudrý a pokud vy znáte jeho danosti a dopřejete mu možnost vlastně ho chovat jako závodního koně, tak on rozvine svůj potenciál. A tak je to doslova. Takže
Když potenciál není rozvinutý, tak tělo jde do úzkosti, do strachu, do stažení, do deprese. Pokud je potenciál v tom těle rozvinutý, tak vše proudí, je tam velmi dobrá produkce hormonů, je tam velmi dobrý spánek, jo, je tam velmi dobré vylučování, je tam velmi dobré trávení, ať jste jakýkoliv somatotyp. Takže my také rozlišujeme, že vlastně máme vátu, pitu, kapu podle samozřejmě jogové praxe, podle praxe ajurvédy, kde každý máme tyhle danosti nějak nastavené, ale ono platí, že vlastně to zdraví je někde, když jsme trojdošoví, to znamená, když jsme každým systémem přesně tam, kde máme být, a ať se narodíte v té konstituci váty, pity nebo kapy, tak vlastně tím životem byste měli, řekněme, přispívat k harmonizaci. A právě tohle dělá jak kraniosakrální yoga, tak kraniosakrální terapie. Jdeme vlastně naprosto ke stejnému. Děláme všechno pro to, aby všechny rytmy, které jsou nám vrozené a přirozené, fungovaly tím nejlepším způsobem. Lidská bytost jako taková je neuvěřitelná v tom, co všechno umí a dokáže. Podívejte se napříč světem a uvidíte akrobaty, které, řekněme, život učil tak pracovat se svým fyzickým tělem, že ho rozvinuli úplně nad rámec vlastně nějakých nejlepších atletů, gymnastů. Prostě je tam něco, do čeho můžete směřovat, můžete dojít. Mentální činnost se může pomocí meditace změnit v něco velmi důležitého, ve velmi důležité nastavení, kde je vědomí na prvním místě a teprve et post, tedy po, je tam mysl následovaná tím vědomím. Takže tam, řekněme, jste si vědomi a řídíte velmi jasně svůj život. Já tady na tom místě chci říct, že velmi dobře funguje kraniosakrální terapie na naše civilizační choroby. Doktor Applinger, který byl mým učitelem a který všechny techniky osteopatické praxe chtěl předat a předával lékařům, tak dokazoval svým institutem v Americe, že vlastně velmi dobře funguje kraniosakrální terapie na civilizační choroby, migrény, na věci spojené se stresem, úzkostí, spánkovou deprivací. Velmi dobře ukazoval, že poloha kostí může mít velký vliv na mozek. Proto kraniosakrální, tedy polouzavřený systém, který funguje na základě cirkulace, pulzování mozkomíšního moku v nějakém polouzavřeném hydraulickém systému, protože my už dneska víme, že třeba mozkomíšní mok vám prosakuje doslova tím durálním vakem podél nervového systému k vnitřním orgánům. A že je to doslova taková cesta tekutého světla, cesta komunikace přes vlastně tuhle nejvzácnější tekutinu v těle. Takže přes volnost kostí se můžeme dostat k tomu, aby mozkomíšní pleny byly pružné, aby zase se tam činila maximální možnost pro průtok toho mozkomíšního moku, pro jeho dynamiku. Je velmi důležité, aby třeba pleny mozkové a i durální vak byl velmi pružný, široký. A já se třeba hodně u lidí v depresi, u lidí ve velkém stresu vlastně setkávala s tím, že i ten durální vak, který vám vede v páteři a je velký jako, nebo široký, je jako váš palec. Takže když si uvědomíte, že něco jako váš palec máte jako vak uprostřed
kostí, které ten durální vak může stahovat, tedy ty obratle té páteře, anebo je vlastně nechat úplně volné a vlastně v tom fasciálním držení jako velmi mocné stromy. Jo? Tak takový rozdíl je mezi člověkem uvolněným a staženým. Když jsme stažení, tak doslova máme v tom prostoru u středu své bytosti něco, co nás činí velmi emočně nevyrovnanými, nefunguje vnitřní chemie, nefungují hormony a tělo se slepuje. A to je základní věc, která se ve fasciálních sítích může stát, a to je takzvaná adheze. Adheze je přilnavost právě těchto fasciálních tkání, které nedovolují správné funkční proudění od buňky k buňce do vnitřních orgánů, proudění vlastně metabolitů. Prostě ta výměna buněčná přestává fungovat. Taková buňka, jak se zjistilo, v roce 2019 dostali Nobelovu cenu tři pánové, bohužel jména už si nespomenu, a byli to fyzikové a dostali vlastně za lékařství Nobelovu cenu, tak nevím, jestli byli potěšeni, ale základem je, že oni dělali základní výzkum kyslíku, jak se chová v těle. A bylo zjištěno, že pokud fasciální tkáně trpí adhezí, tak vlastně se nedostává kyslíku. A když se buňce nedostává kyslíku, tak ona začne bujet. Co vám to říká? Bujení rakovina. To znamená, že na základě této práce z roku 2019 my můžeme velmi předpokládat, že základem rakovin je v tom prvopočátku právě adheze, tedy přilnavost fasciálních tkání, tedy že fascie jako taková nedovoluje, je slepená, neumožňuje vlastně proudění. No a teď se dostaneme k té józe, protože zase snímky z fasciálních tkání člověka, který leží, a člověka, který se pohybuje, byly diametrálně odlišné. Člověk, který je upoután na lůžko, leží a nebo má, a teď velmi dobře poslouchejte, málo pohybu fyzického, tak vlastně to, řekněme, s gravitací dělá velkou adhezi, tedy velkou přilnavost. Zatímco sportovec nebo člověk, který se pohybuje alespoň dvakrát až třikrát v týdnu, tak vlastně udržuje to tělo v dobré cirkulaci. No a pokud je ještě uvolněný u toho pohybování, jakože třeba když běháte, tak byste si měli vzít papír do dlaně, a pokud bude zmačkaný na konci, tak jste příliš zatnutí při tom běhu. Takže uvolnit se do jakékoliv fyzické aktivity je ten mistrovský pohyb, proto tedy ta kraniosakrální yoga učí mistrovskému pohybu, učí na jaře zdravému protahování fasciální tkáně, tak aby jsme fascím neublížili, učí vlastně zřetězení síly při funkčním vlastně fyzickém silovém pohybu, učí základy právě té osteopatie, tedy toho pohybu těch kostí, a rozhýbává pohyb hlavně v oblasti beder, v oblasti SI, v oblasti kosti křížové, v oblasti ledvin, kde vlastně my vidíme dneska největší stagnaci fasciální tkáně, protože sedíme. Je toho opravdu mnoho, o čem bych mohla mluvit od pánevního dna, kdy mě Svatava Klenerová rehabilitační vždycky volala s takovým velmi radostným vykřiknutím, ono to funguje, anebo volala,
to není možný, ty lidi čůraj rovně. Takže po uvolnění vlastně fasciální tkáně v oblasti právě té vlastně dolní houpačky, jak my tomu říkáme, tedy právě té kosti křížové, uvolnění pánevního dna, uvolnění fascií břicha, se potom vlastně zjišťuje, že to má největší vliv na otěhotnění. Jo. Takže já bych mohla opravdu v tom výčtu být velmi dlouhá, velmi mocná. Myslím si, že to pole, kam lze zasáhnout s tou kraniosakrální terapií a kraniosakrální jogou, třeba pouhým pumpováním nebo těmi vlastně možnostmi lehat si na ty klidové body, je tak široká, že bychom tady byli opravdu dlouhou dobu. Já vám ještě chci říct vlastně na závěr poslední, a to je ten klidový bod nebo naše pumpování toho dechu života, které činíme v těch různých ásánách, tak ono to velmi dobře pročišťuje z toho jogového hlediska vlastně tu čitru v té páteři, takže tím pumpováním dochází k nastavení, k dobré funkci toho mozkomíšního moku, jeho rytmu. Vlastně my zapumpujeme a díky tomu se zrychlí vlastně mozkomíšní mok, všechno proproudí a je to zdravější, to z hlediska teda té jógy. Když budu mluvit teďka o pokusech, které jsme sami iniciovali, tak na německé klinice v Karlových Varech byl velmi přístupný lékař, který z Německa znal a zná kraniosakrální terapii, takže nechal dělat různé pokusy, doslova na lidech, kteří byli po operacích, uzdravovali se opravdu z různých operací a nebo byli po úrazech a dokázalo se, že vlastně pumpováním se zkracuje doba rekonvalescence zhruba o třetinu, tělo se lépe nastavuje do toho zdraví, vrací se zpátky do toho zdraví díky pumpování, takže vidíte, že nejenom lymfu, my v tom složeném pumpování můžeme velmi dobře rozpumpovat, tedy dovolit těm metabolitům, aby se lépe vstřebávali, aby se odváděli lépe, ale i má to velký vliv vlastně na funkci celého toho systému. Co je ještě na závěr velmi dobré říct, byla tady možnost, kdy se dával klidový bod lidem, kteří jsou v komatu. Lidé, kteří jsou v komatu, byli potom podrobeni vlastně tomu, že se jim odebírala krev a bylo to před a po vlastně lehu na klidový bod a vlastně po lehu na klidový bod byly zaznamenány mnohem lepší hodnoty homeostáze v krvi. Takže vidíte, že ten klidový bod skutečně i u lidí, kteří leží v komatu, tedy nijak neovládají svoje funkce, tak vlastně byli schopni přepnout ze sympatického do parasympatického módu, byli schopni vlastně zregulovat svoji homeostázi a to všechno se dělo samo sebou, bez nějakého, řekněme, zakročení toho vědomí nebo té mysli. Takže vidíte, že vlastně pomůcky, které my vám tady dáváme k tomu, abyste byli zdraví, abyste vraceli svoje tělo do normálu, ve kterém by mělo fungovat. A vlastně celá kraniosakrální terapie i kraniosakrální yoga ukazuje, jak jsme se vzdálili, řekněme, té zdravé rytmicitě, ať je to cirkadiální rytmus toho těla, prostě nechodíme ráno na to světlo, aby jsme si upravili ty cykly s tou přírodou, takže pak se naopak vystavujeme expozici světla po západu slunce, což úplně mění rytmologii, ten rytmus jde proti tomu zdraví toho těla. Takže je to hodně
rozsáhlé téma od návratu uvolnění do těla, což třeba Gitananda jako jogový učitel a lékař se snažil v 60. letech měřit napětí u populace Američanů, protože on měl Američanku manželku a byl v Americe nějaký čas, takže se snažil vlastně měřit míru napětí, tehdy ještě o žádných fascích nevěděl, měřil to de facto ve svalech a přišel na to, že míra napětí, která by se měla pohybovat v lidském těle kolem zhruba 38%, protože nějaká míra napětí je potřeba pro udržení tkání, tak se zvyšuje až na nějakých 70-80% průměru, což je úplně jsme někde jinde v napětí, než bychom měli být. A jsou další studie, které uvádí, že vlastně i ta šišinka mozková nebo ty přední laloky jsou prostě stresem nebo vystaveny stresu, tak vlastně my se stáváme méně empatičtí, stáváme se vychýlení z nějaké hormonální rovnováhy, což sebou nese i velkou vlastně míru emočního stresu a různých neblahých, řekněme, stavů mysli, které jdou ad post. Takže vidíte, že jsem toho už dneska teďka tady řekla hodně moc. Ještě bych vám třeba řekla, že naše zkušenost je taková, že většinou lektoři jógy přijdou a vlastně nám už říkají, jak klidové body rozdávají po svých rodinách, jak vlastně manžel lehá na klidový bod, jak děti to přinesly paní učitelce. A takový největší příběh, který jsem si teď vzpomněla, na závěr bych vám ráda tady řekla možná tak jenom na okraj a pro zasmání, že vlastně se to zkoušelo i v jedné školce, zase školka, taky máme místa, kde se testují klidové body a zase s velkým přínosem pro ten kolektiv právě třeba ve škole, když ty děti jsou příliš rozjaření, bujarí, tak po lehu na klidový bod se soustředí na výuku. Prostě takovéhle jsou. No a ten příběh je o tom, jak vlastně se to zkoušelo v jedné školce a stalo se, že paní učitelka ve školce omdlela a byla tam zrovna sama. Byla tam sama vlastně děti už v tom posledním ročníku vlastně té školky. No a ten jeden klučina byl od své maminky, jogové lektorky, vyškolen na klidový bod a vlastně oni to tam zkoušeli. No a když ta paní učitelka omdlela, tak první, co vlastně ty děti udělali, nejenom, že běželi pro někoho dospělého, ale dali jí pod hlavu ten klidový bod. Paní učitelka se okamžitě probrala. No a co byla legrace na tom, že ten klučina jí říkal, paní učitelko, a ještě pumpujte. Což je druhá technika, kterou my právě říkáme ve chvíli, kdy máte nějaký kolaps, nebo je vám špatně, najednou se vám zvedne žaludek, udělá se vám špatně, ať je to hladina cukru, ať je to cokoliv, tak prostě pumpujte. A já si vzpomínám vlastně na zase další historky, prostě je jich opravdu hodně, kdy mi jedna paní říkala, že byla vlastně v Africe a nějakou dobu nepila a byla ještě po, řekněme, dlouhé cestě velmi unavená, no a najednou prostě dostala nějaký kolaps, najednou prostě cítila, že prostě je na omdlení, no a tak začala pumpovat a ono to opravdu fungovalo. Stejně tak, jako když já jsem přiletěla na Srí Lanku a já trpívám na ten časový posun, takže jsem dezorientovaná chvíli a nebo slyším věci, které prostě nejsou. No a stačilo zase 5 minut pumpování a vlastně pásmová nemoc zmizela. Takže vidíte, jak mocné to je, když se to s tím umí a ví, kdy se to má používat. Takže doufám, že vám všechno, co se v našem kurzu naučíte, bude ku prospěchu nejenom pro vás, ale i pro vaše rodiny, pro vaše blízké a šiřte to dál, protože co opravdu potřebujeme, je dostat se od takového toho drastického, řekněme, zacházení s tím tělem až do milujícně laskavého. Potřebujeme se posunout od té invazivní medicíny k tomu předcházení těm stavům.
Takže tak, u dalších videí se budu těšit.